A já uvidím, jestli mě ta Jungle Overall nebude bavit teďka víc na tomhle patchi, no. Je to možný. Wukong Nerfin v jungle, na topu to pořád bude broken. Na topu Wukong není moc broken. On je docela dobrý, ale není nějak moc vyloženě jako výjimečnej, podle mě jako top laner. Tak, jdem si pro to elo. Jdem si pro to elo z jungle. A pojedu last stand, a pak asi normálně botu a Cosmic Insight, yes. Zin buff je dost zajímavý. Zin buff je podle mě úplně zbytečný, protože Zin je pořád hratelný, i když jsou jungleři, kteří jsou silnější. Ale samozřejmě tím, že ty junglery by měli spíš nerfovat než buffovat, tak to, že jo, jungle je teďka hrozně strong. Jako nemáš tak úspěšný gengy, ale prostě power farmíš, těch zdrojů máš spoustu. Jungle je hodně dobrá, podle mě jako by spíš měli stáhnout některý ty championy, který trochu vyčnívají a zbytečně do toho nezasahovat. Ale co já vím. Já se zblázním, jestli to takhle půjde dál. Trundle asi nebyl dobrý nápad. Proč nebyl dobrý nápad Trundle? Za mě to byl fantastický nápad. Ne. Olaf bez většího nerfu. No tak on má winrate velký jenom na specificky na některých elách. Dal jsem rank 1 na Eastu ještě před pečem, takže teď chilluju. No tak to chápu, ale tak už je čas asi. Switchnu na ten vest, ne pomalu, nebo co na tom Eastu chceš ještě dělat, vole? Já mám bisky delivery. A to nevadí, to určitě pro broken, to nebude čekat. Právě tam Singe šel do báze zrovna, když se tam bude spawnovat ten krab, takže nevím, jestli ho vůbec můžu kontestit. To spíš, jestli ho vůbec chci kontestit, teda. Okay, to nebyl těžký gank. Jdeme ještě žábu, on by si to měl stěhnout pušnout. Tak, zkusíme ještě něco vyfarmit. Počkáme si, jakmile budeme mít Oracle. A podle toho uděláme potom popping. Zkusíme se brát early toho draka. No jo, já věděl, že si ty biskyty budou hodit, vole. Okay, máme flash do Takali. Good. Tak a zkusíme rotaci, seberu šestku a hnedka na spawn zkusíme sebrat Haroše. Měl bych mít level 6 s red buffem, nepotřebujeme teďka clearovat toho víc. Upgrade Lay Smite bude podstatný, který tam budeme mít. Takže ještě to chce jeden nákup. Běžáme, pojedeme normálně Divine Sunderer. Akorát on je tam krab, tak je otázka, jestli tapeka zrovna nenapadne jít pro kraba a úplnou náhodou mě uvidí na Heraldovi, že jo. Ale je to mnohem pohodlnější, Yoshi. Úplně jedno, jestli vyhrajeme nebo prohrajeme, ty vole. Toho jsem měl trochu strach, že udělá něco takovýho. Vole bere na botu, takže má větší, pochopitelně teďka tlaky tempo na mapu, protože má vyšší level a víc farmy, ale máme draka. Sebereme Heralda, za chvilku sfarmíme žábu, potom půjdeme pro druhýho draka. Ještě jsme Viktorovi tady naservírovali kiláš. Už chápu, proč si šel hrát tu jungli, tobě nestačí ten Tenachim u vás na náměstí, ty ho prostě musíš prostavit všude. Jinak dneska se loučíme s setem 6, prosím F do chatu, král je mrtev, ať žije král. Prodáme poušny, protože vize mého týmu je teďka důležitější než jeden poušen. Buď to můžeme získat goldy na top lane, ale ty goldy na top lane by šly pro Singera a pro mě, to není war. Kous. Ale vypadá to, že na zisk first break goldu to bude opravdu to nejlepší. Já jsem to chtěl zahrát pro mid nebo pro bot. Takhle máme aspoň ty dva pláty. Já už teďka nemůžu dál čekat ani hrát okolo toho topu. Já půjdu na nákup a potřebuji mít pro toho draka. 11. minuta. Jsem ty goldy nechtěl pro sebe ideálně tady.
Tak, vezmeme asi Merkurky, co? Tam docela dost Magic damage. Jo, už toho draka mají, no. To je hold, bohužel, cena za to, že jsem šel do toho topu. Jo, to chtělo ideálně dát goldy Viktorovi, ale zároveň přemýšlel nad tím, kde je šance sebrat first break goldy. Ty jsme nakonec nezískali, já tajně doufám, že získá nějak ten Singe tím posledním plátem, ale možná bych tam musel vyběhnout. Tak jako dát ještě jeden play do topu možná, že by byla ta cesta. Parádička. Easy gengáš. Can you tell me something about yourself in English language? Thank you very much. Very good weather. Kunta. Milouši 24, já si moc děkuji a mám nejmenší tušení, co to kurva máme. Tady mi to moc nepomohlo, ta ultimátka. Jsem mi neměl dávat na Garena totiž, ona volíká. Ještě ten výtlem toho Singera, to je tak geniální champion. Já ho tak nesnáším, kurva, toho čempa. Ale vzhledem k tomu, jak ty hry vypadají, na jakým elu hrajem a co se tady děje, tak já jsem doslova si přehodil primary roli do jungle, jenom protože už prostě mě nebaví to sledovat. Z té jungle je to taková pohoda, ty si prostě chilluješ. Si prostě chilluješ, od early game seš silnej, ovládáš si tu hru, vybíráš weak side, vybíráš strong side, jenom dáváš gengit tam, kam je potřeba, securuješ objektivy, hraješ okolo vize, prostě relax, jo, je to relax a je to daleko jednodušší. Ono potom, až budu hrát třeba na vyšším elu, kde budu potkávat junglery, který jsou jako doby dobří, tak to bude těžký, protože od nich budu dostávat klep, ale v této fázi je to vlastně takový fakt jako... Je to fakt taková jako pohodička, no. Tahá se mi z jungle daleko líp, než z midu. Bez měl zvládnout. Jsem prostě jednička. Takže dobrý večer. Ten pilár asi nebyl nic moc. Tak, sformujeme ještě jednu věc a Botrek Dead Dance, pojedem nějaký sranda bruiser build. Asi. Je mi 21 a díky tobě začínám boomrovatět. Začalo to tvými streamy a teď už pravidelně sleduju VOLE od Herdina. Posledním krokem už je jen žalud. Si něco jak usrkávání piva od rodičů na cestě k drogové závislosti. Co kurva? Můžeš mi prosím tě kurva vysvětlit, co má společného můj stream s Vole od Herdina nebo s žaludovým streamem? Proč stavím armor, když si stavím damage? Já jsem kvůli tebe ožrala i ty vole, to jsem úplně střízlivej. What the fuck? Vydrž, já musím pěšky, vole. Blbý, co? Ježiš, to je skvělá hra tohle. Boom. Prakticky mezi tím není rozdíl. Jsem to chtěl potankovat, ale nakonec to není potřeba, koukám. Prakticky mezi tím není rozdíl, to je jako vážně. Není rozdíl mezi mým streamem, žaludovým streamem a Herdinovým vole. Nevím, co to fetuješ, ale ani Singed by to neumíchal líp, kámo. Já nevím, to je tak strašně demotivující, kámo, když hraješ prostě mid, potíš se, dostáváš gengy, divy, tohle tamto, a pak si switchneš jungle a jenom si wallcapuješ, všechno zabíjíš a bereš si free elo. Jestli to další hru bude zase free elo, tak už pak budu, vole, trochu susy, že to není jenom můj pocit, ale že opravdu z té jungle se mi tahá jako 10x jednodušejc.
Zatím ještě věřím, že to může být náhoda. Já začal u Herdina, pak jsem se dostal k tobě a teď sleduju i Czech Clouda XD. Tak to je mi líto, ale já za to nemůžu. Když budu top donátor, dne dostanu taky hrníček, jak u Agraeluse. Top donator dostává hrníček, jako ze zlata nějaký, nebo posázený diamanty, nebo jak to je? Hele, ke mně se dostalo nějaký, že Vojta byl naštvaný, že jsem ho nepozval na práče, tak jsem si pro něj připravil překvápko. Buddy. Začínáme se bíjat, jak nemáme co pušovat a začínáme se nudit, že jo? Protože už máme všechny věže, vole, všechno, tak... Ale Frozen Art je tady úplně useless, takže tenhle kouto armor asi prodáme. Dostavím taťku v tanec a půjdeme... Jsi jediný streamer, co nedostává hrnky ze zlata. Pavloste, ty jsi jediný divák, který nedaruje 100 subů pokaždé, když se přijde. To je slušnost. Když jdeš do kostela, tak tam taky hodíš nějaký vole, groš, nebo co se tam dává. Když jdeš na party, jak taky vezmeš aspoň flašku vína a dětskám čokoládu. A už se koukáš tak 12 minut, a ne, že bych ti to počítal, ale už tak 12 minut se koukáš a ještě jsi nedal ani třeba jako 20 subů, nebo třeba tak, víš? No, tak to je pak těžký, kde mám vzít na hrnek. Vypadám jako milionář, vypadám jako ředitel hrnčířství. Ty nekradeš, kdo nekrade, okrádá rodinu, vole. Samozřejmě, že kradu. Ty jsi král hrnčeko. Ano. V životě mě nenapadlo, že slovensky to bude znít ještě líp, ty vole. Takže nezapomeň smáčknout na follow, zanech tam nějakej ten subscribe a můžeš si koupit super merch na www.formerch.cz. Čau.